Domácí péče u nás vznikla v 90. letech minulého století. Naše agentura byla založena v roce 1993 a fungujeme naplno od roku 1994. Založil ji můj manžel se svým kolegou z Urazovky. Začínali jako 4 sestřičky a postupem času jsme se rozvinuli, zvětšili a jsme schopni pokrýt pacienty v rámci celého Brna. Studovala jsem komunitní péči na Institutu dalšího vzdělávání zdravotnických pracovníků před 10 lety. Teď už se dá studovat přímo domácí péče. Domácích péčí vzniklo v těch 90. letech nejenom v Brně, ale v celé republice opravdu spousta. Byli to i většinou jednotlivci, sestřičky, které nahrazovaly právě ty geriatrické sestry. A postupem času se začaly buď to slučovat, anebo ukončili svoji činnost, protože pojišťovna v jisté době zjistila, že zdravotní péči 24 hodin denně, každý den není schopen pokrývat jeden člověk. Takže dle pojišťovny měly být agentury aspoň 5členný, ale paradoxem bylo, že pojišťovna do roku asi 2020 nebyla schopná rozšířit ani nám zdravotnické zařízení o další identifikační číslo pracovníka, se tomu říká, a pořád jsme jeli na 4 identifikační čísla, třeba 10 sester. Až potom teda jsme se rozšířili, takže teď je nás kolektiv 11 sestříček a jsme schopni teda zajistit péči v rámci celého Brna. Domácí péče je pro všechny pacienty, kteří nejsou schopni se dostavit k lékaři, k ambulantním specialistům. Je pro pacienty propuštěný z lůžkových zařízení, jako v rámci následné péče fungujeme. Staráme se o pacienty ve všech věkových kategoriích. Měli jsme v péči i malé děti, třeba ve vigilním komatu, to pak je dlouhodobá péče, ale teď máme většinou seniory a mladé lidi po úrazech, aby se naučili doma pohybovat a být soběstační. Přijímáme dlouhodobě nemocné pacienty, chodíme k nim na denní návštěvy, o víkendech. Záleží většinou na tom, jakou péči naordinuje praktický lékař. No, lékaři jsou schopni ordinovat dlouhodobou péči. Někteří si myslí, že pokud je pacient nevylečitelně nemocný, že tam v podstatě nemáme co dělat. Někteří lékaři naopak péči prodlužují opravdu až do úmrtí pacienta, protože vědí, že to je jediný způsob, jak jim ten konec ulehčit a zpříjemnit. Učíme vlastně i rodinný příslušníky, aby se o pacienty byli schopni postarat. A jak daleko zajíždíte? Ten váš akční rádius je určitě omezený. Tak jak? Staráme se o klienty na území celého Brna. Každá sestřička má takový svůj rajon, aby se zbytečně nepřejíždělo sem a tam. Hodně pečujeme o pacienty tady na severu Brna, takže Jehnice, Mokrá Hora, Řečkovice, Královo Pole, Kamenný Vrch, Bosonohy.
Starý Lískovec, Bystrc, Žabiny, střed města. To je největší náš rajon. Mě docela mrzí, že se agentury mezi sebou nedokáží tak nějak domluvit, aby opravdu to Brno bylo kompletně pokrytý, protože někde se, bych řekla, lidově tlučeme několik agentur a jsou úseky Brna, kam nezajíždí nikdo. Ale samozřejmě taky se to zase odvíjí od spolupráce s těmi obvoďáky, jo, protože tady na tom severu je s obvodníma lékařama úplně úžasná spolupráce. No, jsme teda 30 let v kontaktu a za ty roky jsme si vybudovali nějaké jméno a opravdu to funguje dobře. Domácí péči předepisuje buď to nemocnice, anebo obvodní lékaři. Z nemocnice nám posílají pacienty na dobu 14 dnů. Obvodní lékaři potom předepisují péči naprosto neomezenou. Zase záleží na stavu pacienta a na dobré vůli lékaře. Pacienty nám posílá nemocnice tím způsobem, že nám zatelefonuje, předá pacienta, kdy ho propouští, od kdy bychom ho měli převzít. Obvodní lékař nám zavolá, předá pacienta, sdělí nám diagnózu, jaké výkony by bylo potřeba u něj provádět a od kdy ho máme převzít. A nebo si nás najdou pacienti sami, buď na webových stránkách, anebo získají kontakt od bývalých pacientů, od svých známých. A následně nás kontaktují většinou telefonicky. My jsme domácí péče, takže nemusí chodit nikdo k nám, stačí se objednat telefonicky a my přijdeme za pacientem domů. Pacienty nikam nepřevážíme, od toho je sanitní služba. Myslím si, že v Brně jsou agentury, které používají nějaký senior taxi, ale není to služba hrazená pojišťovnou a my tohle nepreferujeme. Chodíme k pacientům výhradně domů my. Pacient si může vybrat mezi domácími péčemi. Někdy se lékaři snaží jim za každou cenu vybrat svou agenturu, ale vždycky je to o svobodné vůli pacienta. Jaký je rozdíl mezi home care a tím, když lékař vyšle sestřičku nebo přijde sám navštívit pacienta? Tak, home care chodí k pacientům vždy na ordinaci lékaře. Lékař chodí k pacientům, pokud to vyžaduje pacientům zdravotní stav. Pokud vím, v kapitační platbě mají zaplacené pravidelné návštěvy seniorů, kteří nejsou pohybliví a nemohou se k doktorovi dostavit. Ovšem málo kdy se toto děje. Takže většinou lékař vyšle nás, anebo tu svoji sestřičku. Domácí péče je hrazená pojišťovnou, ale pokud se stane, že pacientovi lékař není ochoten péči indikovat, může si zažádat o placenou službu. Potom přijde sestřička, provede vstupní vyšetření, udělá se smlouva s pacientem, navrhne se cena domácí péče a péče může být zpoplatněna. Sestřička k pacientům do domácí péče chodí zase dle ordinací lékaře, což znamená dle stavu. Pokud má pacient třeba převazy, musí se chodit pravidelně, každý den, 3krát týdně. Lehčím pacientům se chodí 2krát týdně a k pacientům těžkým se chodí denně a lze chodit i několikrát denně. Dřív to bylo maximálně 3krát za den, teďka je takzvaný signální kód, který umožňuje pacientům v terminálním stádiu návštěvy i několikrát za den. Simča, ahoj. Veru, prosím tě, chtěla bych nahlásit, že přišel materiál pro paní z Achru, jestli by se tady mohla zastavit a předat holkám.
Návštěvy v rámci domácí péče jsou možné de facto 24 hodin denně, pokud to zdravotní stav pacienta vyžaduje a pokud tak učiní i praktický lékař v rámci indikace. Takže ano, pokud pacient má tu potřebu a je potřeba tam, aby tam ta sestřička přišla i v rámci večerní hodiny, jo, například k aplikaci inzulínu nebo fraxiparinu a podobně, tak ano. Co se týče nějakých těch nepřetržitých návštěv nebo návštěvy 24 hodin v kuse, tak to už je spíše v gesci té hospicové péče nebo té paliativní, kdy už opravdu ten zdravotní stav pacienta vyžaduje nepřetržitou asistenci nějakého zdravotníka, buď lékaře nebo sestry. Součinnost rodiny je vlastně i trošku jakoby základem té domácí péče, kdy my úzce spolupracujeme s rodinou pacienta a s blízkými. A v rámci první návštěvy je například lepší, pokud je tam rodinný příslušník přítomen. Pokud se jedná o pacienta, jehož kognitivní stav má nějaký menší nebo větší deficit, tak může být i přítomnost rodinného příslušníka vyžadována při každé návštěvě, ale spíše se jedná o ty první návštěvy, abychom vlastně my byli uvedeni tomu pacientovi, aby na nás byl zvyklý s tím, že vlastně je to v pořádku, že tam ta sestřička dochází, aby si na tu sestřičku v té první fázi zvyknul lépe. O fyzioterapii asi nemůže být úplně řeč. Fyzioterapie je vyloženě specializovaná forma rehabilitace. My poskytujeme ošetřovatelskou rehabilitaci, což je hrazeno zdravotní pojišťovnou. Pokud bych měl vyjmenovat veškeré zdravotní úkony, které můžeme u pacienta doma dělat, tak bychom tu asi byli dlouho, ale ve zkratce se jedná o veškeré zdravotní úkony, které je možné u pacienta doma dělat. To znamená, že se může jednat od jednorázových aplikací, injekcí, hydratačních infuzí, může se jednat o jednorázové odběry krve a potom ošetřování například portů, žilních vstupů, různých druhů stomií a podobně. A můžete rodinného pečujícího v určitých úkonech, řekněme, zaškolit a v kterých? Ano, zaškolování rodinných příslušníků je vlastně i jedna z činností, které v domácí péči děláme velmi často. Například se jedná o edukaci pacienta a jeho rodiny v rámci aplikace inzulínu, hlídání hladiny glykemie a nebo například aplikaci nízkomolekulárních heparinů, například po operaci a podobně. Pacienti si dost často, mám dojem, i pletou vlastně pojem domácí péče a pečovatelská služba. Domácí péče je ta péče, kterou musí dělat všeobecná sestra nebo zdravotnický pracovník a veškeré další úkony už spadají do pečovatelské služby. No, takže vlastně pokud se budeme bavit o těch běžných denních činnostech, tak vlastně ta sestřička u pacienta dělá pouze ty odborné činnosti a pokud už pacient potřebuje například pomoci donést nákup, vyčistit zuby, pomoci s hygienou, tak na to už jsou pečovatelské služby. Může rodina zavolat při zhoršení zdravotního stavu, nebo to řeší s lékařem, nebo pohotovostí? Určitě dost často nám volají, jakmile se zdravotní stav pacienta zhorší. Pokud to zhoršení není nějak závažné, dost často bývá rodina pouze ve stresu a vystrašená z nějaké nové situace, tak jsme schopni toto vyřešit i po telefonu, případně tam tu sestřičku z terénu poslat, aby zhodnotila stav pacienta, ale pokud už třeba i po telefonu naznáme, že je potřeba zásah lékaře nebo zdravotnické záchranné služby, tak už je odkazujeme přímo buď na praktického lékaře, nebo specialistu, pokud se jedná například o zhoršení stavu defektu, anebo potom, pokud je ten zdravotní stav ohrožení, tak vyloženě na zdravotnickou záchrannou službu. A když se pacient přestěhuje dočasně do odlehčovací služby, tak může tam sestra home care docházet? Ano, sestřička nám může docházet do odlehčovací služby, ale záleží, jakou péči oni tam poskytují, protože pokud oni tam mají k dispozici zdravotní sestru, tak domácí péče už na takovém zařízení není možná. Naše služby není nějak potřeba zamlouvat dopředu. Jde o to, že opět záleží na zdravotním stavu pacienta a ve chvíli, kdy pacienta pouští z nemocnice domů a je vyžadována návštěva ještě ten den, tak jsme schopni tu sestřičku k němu poslat třeba v odpoledních nebo večerních hodinách i ten den v rámci propuštění.
aby potom vlastně ta souběžnost té péče z hospitalizace do toho domácího prostředí proběhla hladce. A záleží, pokud se jedná například o běžnou ošetřovatelskou rehabilitaci, tak ta sestřička na příjem pacienta k němu dochází do několika málo dnů, ale pokud je potřeba, tak ta sestřička tam může dorazit hned ten den. Výhodou domácí péče je, že pacient nemusí opouštět své místo bydliště, aby byl ošetřen. To znamená, že ve chvíli, kdy potřebuje jakýkoliv zdravotní zákrok, který je možné doma provést, tak k němu přijede sestřička a pacient není zatížen cestováním mezi domovem a ambulancí. Je to v rámci financování i velmi výhodné, protože každý den hospitalizace či převoz s tou sanitkou je nákladnější než ta návštěva té sestřičky u něj doma. Co se týče srovnání s mobilním hospicem, tak největším rozdílem je, že my naše pacienty směřujeme a vedeme, ta sestra je během těch návštěv vede k tomu, aby ten pacient byl buď zahojen, nebo více soběstačný, aby byl schopen v tom životě fungovat a nebyl omezovaný tím svým zdravotním stavem nebo nebo svou diagnózou. No a s jakými praktickými potížemi se služba nejčastěji potýká? Můžete to rozvést na příkladech nějakých? Já si myslím, že potíže máme asi dnes jako každé zdravotnické zařízení, které se potýká s nedostatkem sester. A je to trochu spojené podle mě se špatným nastavením vzdělávání sester v České republice, kdy se nám to tu trošku překombinovalo a nyní ze středních škol vycházejí praktické sestry, které není v domácí péči možné zaměstnat. A poslední dobou zaznamenáváme pnutí mezi hlavně mladými praktickými lékaři a agenturami domácí péče, kdy praktičtí lékaři nechtějí nebo odmítají pacientům předepsat domácí péči, i když to jejich zdravotní stav vyloženě vyžaduje. Další jistou nevýhodou můžeme zmínit nedostatek parkovacích míst ve městech, kdy vlastně zdravotní péče jako taková nemá vyhrazená stání ve velkých městech. To znamená, že naše sestřička, když jede k pacientovi, tak dost často ani nemá kde zaparkovat. Jo. Oni jsou různá vyhrazená stání pro elektrické koloběžky a skútry, ale pro zdravotní služby tato místa chybí. To znamená, že naše sestřičky denně tráví desítky minut v terénu tím, že hledají volná parkovací místa, aby vůbec se k pacientovi mohli dostat. Podle mě chybí zase ta komunikace mezi lékaři a pojišťovnami a agenturami zdravotní domácí péče, protože dost často nám i mladý praktický lékař řekne, ne, tento úkon musíte mít do 10 minut hotový, ale reálně ten výkon, který on indikuje, je třeba minimálně na 30-40 minut. Oni mají úplně zkreslené představy o tom, jak ta domácí péče funguje a co všechno ta sestra je nebo není schopna zvládnout během nějakého časového úseku. Možná by stačilo, kdyby si praktičtí lékaři párkrát sedli do auta a jeli s tou sestřičkou do terénu, aby viděli, jak ta práce v terénu funguje. Chystá se změna ve financování na takzvaném zdravotně sociálním pomezí. Teď na podzim mají být i různé konference na toto téma. A chystá se i změna ohledně home care nebo domácí péče, ale zatím to není uchopené tak, aby bylo vůbec možné nad tím nějak uvažovat, protože zatím je to velmi teoretická věc a uvidíme, co přinesou různé komunikace mezi pojišťovnami a zdravotnickými zařízeními a hlavně ministerstvem zdravotnictví. V rámci domácí péče si každá sestřička u každého pacienta stanovuje svůj plán péče a stanovuje si cíle, který chce, aby pacient dosáhl. Ty cíle mohou být například plná soběstačnost, zvládnutí zdravotního stavu či zvládnutí té jeho diagnózy. Potenciál pacientů je velký a kolikrát i pacienti by zvládli veškeré tyto činnosti naplnit a zvládli by být opět plně soběstační a vlastně tu sebeobsluhu zvládnout naprosto perfektně. Kolikrát bohužel narážíme na praktické lékaře, kteří vlastně v tu nejméně vhodnou dobu tu péči vlastně ukončí
a my třeba za 2 až 3 měsíce musíme s tím pacientem, až se zhorší jeho zdravotní stav, začínat znovu od nuly. To znamená, že v tomto případě nejlepší by bylo a nejlépe by se to nejspíš dalo zvládnout, takže rodina od pacienta by poskytla zpětnou vazbu jak agentuře domácí péče, tak hlavně tomu praktickému lékaři, aby ten praktický lékař věděl i od té rodiny a od pacienta, že opravdu tu zdravotní domácí péči potřebuje a že ta sestřička mu je schopná dopomoct k té plné soběstačnosti či zvládnutí toho zdravotního stavu, aby nevznikaly různé sekundární komplikace. Jakou vidím cestu k nápravě, tak řekla bych, že to bude komunikace mezi praktickými lékaři, domácí péči a pojišťovnou.